Dámy a pánové, dnes vás vítám obzvlášť rád. Budeme mluvit o jedné z mých srdečních záležitostí, o špičkovém hedvábném svatovavřineckém. Tohle je z ročníku 2011 v predikátu Pozdní sběr a vyrobil ho další z velmi šikovných sklepmistrů, Honza Bezchleb v bzeneckém vinařství Vinum Moravicum. Malé až středně velké vinařství, které vyrábí jenom predikátní vína, nějakých 50 tisících lahví je dává na trh. A letos na podzim otevřeli nádherně, ale skutečně nádherně zrekonstruovaný sklep, nebo spíše řekněme takové sousklepí, kde propojením několika sklepů výrobního, nevýrobního, degustačního vznikla takové příjemné katakomby se starými cihličkami, se dřevem, s kovem. Myslím si, že to stojí za návštěvu Bzence a navštívit tohle vinařství, které je nedaleko kostela. Svatovavřinecké chutná nejenom mě, ale chutnalo i komisi krále vín, protože dostalo 89 bodů a zaslouženou zlatou medaili. Barva je višňová s granátovými odlesky. Vůně je velmi výrazná, sametová, hebká, s jemnými živočišnými tóny, s tóny vařeného ovoce i pečené zeleniny a v závěru přichází nádherná stopa koření. Chuť je hladká, hebká, roztomilá, plná marmelád, koření, dřeva, čokolády a neuvěřitelně dlouhého závěru. Je to takové to klasické víno, které když si dáte do karafy a budete celý večer postupně usrkávat, bude mít v každé té sklence, v každém doušku úplně jinou fantastickou chuť a vůni. Ideální partner na dlouhé zimní večery. Ale můžete si k němu uvařit i kus hovězího masa v takovém poctivém domácím guláši nebo v guláši s trochou červeného vína. To by se to jedlo, to by se to pilo.